věci musíme dělat neustále, protože když lidi chtějí dopředu a chtějí otevřít věci, co se týče světa a tak, tak musí neustále přemýšlet a pracovat na tom, aby jsme byli vepředu, aby jsme byli in. Kreativita asi vychází ze srdce a pokud má srdce fungovat dobře, tak třeba pro mě jako pro muzikanta je velmi důležitý, aby je to důležitý pohon pro mě. Obecně je to hodně hravá věc, kreativita jako obecně, takže i na základě toho se hodně lidi spojují a tak, a myslím si, že to hodně souvisí s Evropskou unií, že vlastně tohleto může mít hodně lidí společný, ať už je to kultura nebo prostě hudba, veškerý umění a tak, tak to si myslím, že jakoby to propojení skrz tu kreativitu je hrozně hezký a takový přirozený.